Já jsem Mikey.cz a vítám vás u mého prvního videa. Toto video bude z Minecraftu teda. No a můžeme jít na to. Tak tady dám play, tady dám první svět. Nože noc, jo. Přesně, máme zabít zombíky, jsem se teď dělal ve plánu. Přesně noc. Tak, teď jsou svoje věcičky, maličky, kde jsou věcičky? Jo, chci věcičky, říkám, no nechci opakovat, chci věcičky. Ježiši, kde jsou ty věci, co to jsou normální. Jo, tady jeden, tady, ještě si tam dám meč, ten je tady, tak. Já vám ukážu jenom moje skina, ten vypadá takhle, takže já se oblíknu. To vypadá srandovně. Mám mega kalhoty. Potom se to sundat. Jsem taky kemen. Tak. A do boje. Počkej, ono už je ráno, to je prdel. No tak dneska nemůžeme, jak jsme měli plán zabít zombíky. No tak dneska si můžeme postavit ve skále domeček třeba. Počkejte, já si jdu vzít věci a postavíme si ve skále domeček, aby jsme měli takovou skladiš, třeba když poběžíme a ve zvětší a za náma půjdou zombíci, pora zombíků. Tak. Ne, to vlastně ne, to nechci. Počkejte, kde mám tu zásekra česku? Já jsem tady měl takovou náhradní česku. Já jsem ztratil, kde je ta česka? Není. Kde je? Říkám vám, kde je? Proč tam bylo? Už se tu hned neobjeví. Ty vole, tady je právě. Tady je. Co nějak začal sekat. Proč se to laguje? Já nechci, aby se to laguje. Jo, se to přestalo. Ježiš, proč mi to muselo jako dojít zrovna teď? Na kosti se vlastně potřebuju. Kdyby tam byl třeba vlk, aby jsem se ho uchočil. Ježiši, to už je zase plný, to je fakt blbý. Nemám na to nervy. Počka, proč jsem to dal do té česky? Jsem taky retard. No už je noc. Právě tam vrčeli zombíci. Ne, vlastně kosti si... Nekrompí kosti... Ne, tam kosti nepotřebujeme. Ježiši, prodává pořád. Pryč. Zpamatuj se. Mikey, zpamatuj se.
je normálně v klídku, co to tam přestane. Normálně. Třeba se taky naservovat, budem to úplně uprdele, že? Ježiš. No co, tak třeba beru si ti čistě, já jsem taky přitroublej. Počkej, chcete mi jako říct, že tady mám horu věcí. Nížáte prd. Se to exkurzi končí zase. No co tam, to jsem najde v klidku úplně blbý. Tak si vemu teda, abyste tam nešlapovali se tam. A tak já si vezmu taky maso teda, aby si nezbláznil krávě se. Ty jsem vykoukala hlavou. Koukačko. No to je zombík, jo? Kde je to tady? Hej! Ty... Jak se si otevřeli, vy kamarádi. Oni normálně už krávy umí otevírat. Aha, tak to v Minecraftu ještě nikdy nebylo. Otevřel jsem vůbec já. To může být taky pravda. Tak. Já mám taky, ale si tam... Cítněte. Pojď, ale kdyby něco pojď do pořádu, Pete. Co sami zajíce? Abyste to nebyli sami. Padlo. Proč toho tak řvou, když chcípají? Pardon. Ježiš, pojď jsem otevřel. Proč to je pořád to těch zajíců? Já to pořád nechápu. Nebo co to jsou králíci, nebo já nevím. Myslím, že ti otevřu. Jsem fakt otevřel. Nějaký hodnej. Nechceš po mně něco? Jsi taky nějaký hodnej. Nechceš po mně něco? Chceš, aby jsem tě zabil, jo? Aha. Počkej, kolik mám masa? Pardon, že tady tak dlouho zabijem. Ale já nechci, aby byl večer, takže radši půjdu už.
Takže domeček si možná udělám tady. Tady. Kopat. Proč to nejde? Jo, vlastně, já jsem debil. Proč kopu do písku, když to tam nejde, no? Budu přemýšlet. Co chceš po mně? Postižená kráva, ne? Pojď sem. Protože to je maso jako... Tady mám už maso, no. Jak tam můžou padat? To mi řekněte. Toho maska. Šušounu se... No tak můžeme udělat na zombíky. Takže nakonec jsou. Nakonec nebudeme dělat ten úkol, tak budeme dělat na zombíky. Pavouk. Ne. Koslivec teda. Ale pavouk taky dělá takový zvuky, no, to je pravda. Si vemu hodně masíčka dobrýho. A jdu čekat, už si sem sednout. No to nejde vlastně sednout, no. Tak si jenom takhle. Tak si takhle sednu. Tak sedím. Sedím. Ha. Jo, nejsi. Tak si zase sednu. Tak, já musím jíst. Pojď no nej, sakra. Vedle jaká je byla. Ach jo. Sandal. Friend. Na Slandra. Ono teď zabil. Se bojím. Tak dneska to asi nebude, dneska to bude kratší než ostatní videa. Takže tady bych to asi ukončil, o té se už moc bojím. Takže ahoj.